No a aby toho nebylo dost, dámy a pánové, tak naším třetím hostem je čerstvá nositelka ceny César francouzské filmové akademie, Michaela Pavlátová. Dobrý večer, paní Pavlátová. Dobrý večer. Máme pro vás taky květinu, jenom vám ji teďko ukážu, protože abyste tady s tím nemusela zápasit, tady ta je paní Jiřiny Bohdalový a tahle je vaše krásná. To je ta stejná. Není. Ach, tady se můžete podívat, že máme fakt dvě, ale... Máme každá svou. No, ale vy jste tak prožárlený obě, že to není možný. Tak. A já musím říct, my se s paní Pavlátovou známe mnoho let, ale já ji přesto budu oslovovat paní Pavlátová. Já to mám moc rád, protože já jsem ji tak kdysi poznal a ona sama mě k tomu oslovení inspirovala, tak to budu používat i dneska, i když se známe mnoho let, i jsme spolu hráli. Já myslím, že paní Pavlátová je výborná herečka, ale ještě lepší animátorka. Je to naše animátorská hvězda, učí to na FAMU, dostala Césara, byla nominovaná na Oscara. Kdybych tady říkal její ceny, tak to je jak pan Hruša v hudbě, tak tady v animaci. A my tady s Jiřinkou jsme takový dva, co to tady sledujou. Ale paní Pavlátová, gratuluju k Césarovi. Děkuji. Já si říkám, jestli je v herectví... My máme totiž hrozně moc festivalů těch animovaných ano. filmů. Takže to se to získávají ceny. A jestli v divadle je taky... No, jako jestli máte ty možnosti. Nemáme, ne, to je jedno. Že to je možná spíš... Ale my jsme zvyklí to šlapat pod lahu, jako... Tak paní Jiřina, tak to je modla, že jo, to je něco jiného. Ale to je jako český božstvo, ale... ne, tak herci to nemají, to tak není a nebude. A taky to není mezinárodní, že jo. Vy nemůžete se strakonickým dákem soutěžit na... Známe v Itálii nebo... Ve Španělsku. Můžete, ale divně to dopadne asi, no. Musím říct, že my máme takovou výhodu v animaci, ale to je možná hudbě podobný, že zvlášť u krátkých animovaných filmů, ale někdy i celovečeráky, že se obejdou beze slov. Ano. A tím pádem jsou vlastně mezinárodně srozumitelný všude. Nemusí se titulkovat. A jako oslovujou jako prostě i mimo naší zem. Ale já jsem si třeba dřív myslela, že co je podobný, co mají všichni lidi stejně, že to je humor. Že vlastně no to vůbec se všude lidi... Ano, a zjistila jsem, že tak to vůbec není. Ne. Že je... Vždycky jsem měla pocit, jako že se lidi rádi smějou, že jsou lidi rádi veselí a šťastní. Asi jsou rádi šťastní, ale ty humory jsou úplně různý. A třeba jednou jsem slyšela, mám pocit, že paní doktorka Eva Zaoralová vysvětlovala, proč český filmy, nejenom animovaný, jako i hraný, nemají tolik úspěchů v Cannes. No, protože my tam vždycky máme nějakou srandu, který ale rozumí Češi. A že pak jsou takové emoce, které každý zná, a to jsou právě smutné věci. Jako když někdo umře, když je někdo nemocný, když no většinou se to týká toho, když... No, ale... Takových jako smutných věcí a tyhle ty filmy, které bývají v Cannes, právě ty správně smutný a nemocný, tak ty tam vyhrávají ty ceny. Ale není to takhle jednoduchý, no, to hrozně zjednodušuje. Jak říká Žerve v jednom z těch svých filmů Kompas, pokud seš Oscara, buď holokaust nebo rakovina. A... Ale to už je asi 15 let. Ale podívejte, v divadle, když hrajete Hamleta, 3 hodiny, 4 hodiny, a já to zažil, a rozsvítí se, tak polovina chlapů dělá takhle. Protože 2 hodiny spaly intenzivně. A ženy jsou uplakaný, a protože ženy jsou kultura, umění, chlapi jsou vlečený většinou, ale tak ty chlapi dělají takhle. Ale nemůžete mít pocit, že by... To bylo špatný. Není z čeho to mít. Ne, já si myslím, že když hrajete Hamleta, takže ty muži vás sledují celou dobu. To je možný, ale tak Otelo, Hamlet, když to skončí a tleskají, tak to bylo dobrý, ne?
No, bylo to dobrý, tleskaj. My, že na té komedie je ticho, tak je jasný, jak to dopadlo. Jo. A to je krutý, vy tam musíte bejt v tom trapasu. A la la la, furt ticho, ty idiote. To je jako, to je tortura. To humor má, Jiřinka se baví. Ale mám zkušenost. A to ty určitě taky, každý herec. Že vejdu a tak mimo jiný se kouknu, když je příležitost už potom. A tam jsou rozzářený lidi. A já si vyberu jenom toho, co sedí takhle. No. A teď ten mě tak přitahuje, že já už s ním pak soutěžím, no, jestli ho rozesměju nebo ne. Já taky tohle jsem říkal, tak počkej. No ano. A ten mě přitahuje, on sedí třeba úplně na konci. Já mluvím takhle do svýho nějakého partnera a furt mám to v okolí. Jestli náhodou se ho nechytlám. Ale ne, ona ne, to paní... oni jsou tvrdí. Tvrdý, no. Tvrdý. To jsou... ne, ale ona to paní Pavlátová zná, protože ona dělala i režii hraných filmů, takže ona s tím ale má zkušenost. Ale zrovna myslím na to, tak... jako nehrála jsem divadlo pouze v baletní jednotce Křeč. Ano. A tam jsem byla vždycky v zadním plánu. Ano. To jsem se odvážila. Ale myslím na to, jak vlastně vy oba máte, vlastně vytváříte to, každý to svoje umění v bezprostředním zážitku v ten moment a já mám tu výhodu, ale vlastně nevýhodu, protože nezažívám tady to, že dlouho se něco dělá, když je to krátkej film, tak 2 roky, když je to dlouhej, tak 5 až 7, ale my jsme na to zvyklí, to tak jako trvá. A pak, ale jsem strašně ráda, že už to nemusím předvádět. Že a my už, si ho předvedeme kousek teda. Že už, jako to, že už na něm nemůžu nic zkazit. To je pravda. Že už je to tam jako zapečený. Ještě před půl rokem jsem kousek ukážeme. V Praze a zdálo se mi, že nikam jenom si nepatřím. Dáme takový kousek, no. A to jste dělala 5 let, nebo jak objevil Nazir. S lidma. Věděla jsem hned, s mnoha lidma. Všichni mě varovali. Hodí na tebe burku a zemkne tě doma, abys mu rodila děti. No, ono je to vlastně inspirovaný to knížkou těšit. Petry Procházkový, ano. Která, tady, no, která žije s afgánským mužem, že jo, oni jsou ani manželé, nebo prostě mají rodinu, vztah. A vás ta její knížka popisující ty poměry inspirovala k tomu. To je dar. Podle novely Petry Procházkový. No, víte, co máte za dveřma? Umělou inteligenci, ta vám možná bude šlapat na paty trošku. To je v Evropě. No tak... Hezký. Na to já myslím. Mně je jako těžký mluvit do té mojí vlastní ukázky. Ale ne, nemluvte do ní. Já nevím, proč do toho furt mluvíte. To se chtěli v klidu podívat. Ženským nebo chlapy? Ženy, chlapče. Když něco vyrábíš poprvé, má to vždycky nějaký mouchy. No, moje slunce mé. Tak to je váš vele úspěšný. Ano, ano. Poslední film. Poslední, ne? Zatím. Jak zatím? Zatím poslední. No zatím poslední. S tím opatrně. No, dobře. No tak chystáte něco, paní Pavlátová? Chystám. Jo, a co pak? Zas... No to jsem si říkala, jestli to tady mám říkat. No tak to nevím, no. A co, jak jste se rozhodla nakonec, nebo jak to vypadá? Nakonec jsem se rozhodla, že to tady řeknu. Jo, tak to je pecka. Tak já to teda neřeknu. Takže na zdraví. Bomba. Máte to víno, paní Pavlátová? Mám. To, jo, vy už to máte vypitý, proto váháte, aha. Chystám veselý film o stáří. Je, tak to... No tak to je ideální. Tak si pochvátněte si. Jako stáří, když je to, tak bych mohla taky, že jo. Ale on je to... Takhle já přicházím k rolím. No. Já se rovnou řeknu. To říkal pan Soukup, myslím, na Brandově. No a když je to veselý film o stáří, no, tak to... No. Tam budou muset být komici. Tak ještě kdo ví, jak to všecko bude, ale já jako... Já vlastně nevím, jestli... Je, pardon. Ne, já totiž nevím, já jsem přeslechla, jestli vy režírujete živý lidi.
Taky. Jestli jste se neptala zbytečně. No právě. Taky, ano. Taky. No. Neptala jste se zbytečně, protože... Pač tam nebyli. I v té... Jako... Tady v tom nejsou. Ale nebyli. Tam mluví. Tam mluví, na... no to ty, já taky mluvím. Právě, takže... Takže stále spolupracujete se možný. I v animovaném filmu. Je to možný. Však teď víte nejlíp, že animovaný film potřebuje hlasy. No to víte, aha. Že aha. Aha. Já to můžu říct, já jsem si zničila hlasivky na tom. Ano. Pak jsem myslela, že jich mám 12, na každý straně 6. A ihle, foniatr povídá, ne, já bych vám je přál, ale máte jenom 2. Od té doby jsem si dávala pozor, ale bylo už pozdě. A to mělo souvislost s souvislost těma... právě s křemílkama, vochomůrkama. Já... Ale to bylo... Tyhle dva hajzlové jí připravili o hlavu. No nicméně, já myslím, že vy určitě něco uděláte, vám to nedá. Vy máte to umělecké nutkání. Neumím si představit, že byste nic nedělala. My se budeme těšit, protože stejně jako pan Hruša nás... proslavujete v zahraničí, my jsme na to hrdí. Podívejte, jaká jste tady dneska krásná společnost. Je mi ctí a potěšením. Michaela Pavlátová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.